pohodlně si lehám nebo sedám a uvolňuji se. Uvolním všechny svoje svaly, vazy. Uvolňuji také dech. Můj dech je nyní hluboký, klidný a plný. Pozornost zaměřuji na dech. Nádech, výdech, nádech, výdech, nádech, výdech do třetice. Nyní zaměřím pozornost na své myšlenky. Vnímám je jako mráčky na nebi. Nebe mé mysli se čistí, mráčky mizí. A nebe už je jenom modré. V tuto chvíli si chci uvědomit své pravé já. Tuším, že to, co nazývám svým já, je účelově nastavené, že mě to umožňuje žít život v hmotném a projeveném světě, ale že to není to, co skutečně jsem zatím vším. Dýchám a uvědomuji si, že jediné, co mě momentálně skutečně a bytostně zajímá, jediné, čemu dávám veškerou pozornost a jediné, po čem doopravdy celou svou duší a srdcem toužím, je poznat, kdo doopravdy jsem. Jediná má myšlenka, kterou nyní mám, je dotaz, kdo jsem já. Bděle hlídám rozum, aby nezačal nabízet své odpovědi, jako třeba jsem člověk, jsem tělo a duše, jsem ředitel, jsem umělec, cestovatel, úředník, jsem rodič, jsem mé přesvědčení a podobně. Tyto odpovědi, pokud přijdou, posílám s klidem a láskou pryč a dotazuji se dál a znovu, kdo jsem já? Kdo doopravdy jsem já? Kdo jsem, když odhodím všechny své role, představy, těla, šaty a masky? Kdo jsem já? Právě teď mě nezajímá to, co vím a co si myslím. Hledám skutečnou odpověď o skutečnosti, která bývá v běžném životě skrytá za oponou. Kdo jsem já? Kdo jsem já? Nyní začínám něco cítit, nezřetelný pocit, jako obraz, který se vynořuje z hlubin a stává se víc a víc jasnější. Cítím, jak mě cosi pomalu zaplavuje,
možná i rychleji. Stále klidně dýchám. Nechávám myšlení vypnuté a naslouchám. Ladím se. Vycituji odpověď, která jde z hlubin mé bytosti. Otvírám se tomu a přijímám to, co přichází. Děkuji. Děkuji za odpověď. Kéž je toto poznání stále se mnou, v mém vědomí. S ním dokážu žít tento svůj život vědomně, bděle, smysluplně, v radosti a v lásce. Děkuji.